Dobrý, dobrý, už tam budem. Pro tebe to bylo složitý, ale já jsem dal na rozdíl. Co tady dělá? Maxi, náš cíl je jednoduchý. Tady ta skleněná deska, jo. Musíme ji donést tam, kam ji donesem. Počkej, jak to, že je tam jiný coworker? Ty se jmenuješ najednou Kas? Ty jsi to změnil nějak? Víš co, když mám pracovat, tak ať mám aspoň nejlepšího pracovat. Ty se jmenuješ podle toho minulého videa. OK, Kazi, já zůstanu asi trigger, ale Steve má volno, musíme to zvládnout my dva. Steve je prý dobrý na rozdíl od nás. Ty vole, jak Steve musí být kurva namakaný, když my tady tu desku táháme ve dvou. Jako jo, no, to je strašný frér, kam. Ne, Maxi, utíkej, prosím, děkuju. Běžím, chudák týpej, který to auto srazilo. Počkej, on někoho srazilo auto. Ne, ale to není náš problém, my tady máme práci. Můžeme ho rozervat. Můžeme ho rozebat, já ho nechci rozebat, to není naše práce je to donést někam. Maxi, nedělej. Práce je donést sklo, neřekli v jakém stavu. Ne, Maxi. Tak jdi, ty vado. Já jdu, to ty seš nějaký jinej. Dělej! Máme další sklo. Maxi! Tak... Já fakt nevím, co po mně chceš, ty říkáš jdi a najednou zase, ať se zastavím. Baka jo, ať nám to tady neto, jo, vidíš to. No, dobrý, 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 ono to, můžem nahoru, když se na to stoupneme, stoupni se na ten druhej. Jo, počkej, oni nevybuchnou oba dva najednou, co? Ne, nefunguje to, a ještě nám to rozbilo sklo, nestoj na tom! Dobrý, kam jdem, kudy, víš ty, co jdi první, já to nechci mít na sobě, já nebudu za toho idiota, který to pojebe. Dobře, je ti jasný, že ty jsi tady ten, kdo tady maká za Steve'a a najednou jsi si prostě přizval random týpka z ulice. No, tak jsi random týpek z ulice, který to ale zvládne. Easy, auto vřítí. Počkej, ještě srazej. Dobrý, pohodě, máme to zcela pod kontrolou. Ten idiot nám rozbil svým obličejem sklo! Vidíš to auto? Ty nevidíš ty titulky, u kterých se píše, co se děje? Nečtu si je. Au, jo, aha. Bacha, ten, kam couváš ty idioté tupej? Kvůli tobě jsem to rozbil v hydrán, tam můžeš za to určitě ty. Kam jdem? No tady, tudy, tudy musím asi. Tak dobře, tak jdem tudy. Ale teďka tam tudy. Tudy? Můžeš nahoru potom žebříku? Můžem bříku. Tak to se nepovedlo, ale jsem rád, že jsme oba dva přemýšleli. Proč to křiplo samo od sebe? Jsme neudělali ani krok. Já zkusím ten žebřík, je? Myslíš, že tudy? Jo, jdem tam tudy, tam kde je ta šipka velká. Ah, našli jsme to. Ují, profesionálové fakci. O ne, můj kábr dostal mrtvici. Dobrý. Pojde, jedeme dál. Chci se tě jenom zeptat na jednu věc. Ano. Tak mi tak nějak došlo, že mě zveš jenom na hry, kde ti mám pomoct pracovat. Jdem se podívat někam jinam, tohle bylo moc easy, však jsme našli úplně zkratku easy. Musíme najít nějakou zajímavější cestu. Počkej, bacha, uhni. Ty lidi jsou úplně... Ne, přestaňte nám utočit na sklo, vy idioti! Musíme odtud pryč, Maxi! Oni jsou jak kočky. Tohle to je terorismus. Já jsem myslel, že to je easy a ty šmejti na nás naskákali v 20, aby nás zbankrotovali. Máme prý donést jenom 50% skla, víc ani nepotřebujeme. Víc je nerealistický. Chceme jít jinudy, podle mě je tady ta cesta trapná, pojď najít jinou cestu. Kámo, my jsme to obešli úplně zbytečně, ta byla jediná cesta, ta byla 5 metrů rovně. Tudy se ani nedá jít. Nebo mě ty blokuješ? Maxi, mohl bys přestat mlátit naším sklem o to? Uděte mi, idioti, ne. Easy, máme 50%, každý půlku. Ne, já vím, co dělám. Bacha, ten je řáb řídí úplně idiot, to já poznám na první pohled. Tudy, pověš. Víš, jsme to mohli vzít jako předtím. Pověš, tudy. Ne, nechce, naboural jsem kvůli tobě a zlomil jsem se o sklo naše. Easy. Strašně lehká hra. Tak. Maxi. Chtěl jsem říct, že tentokrát to neposerem, ale beru zpátky všechno, co jsem řekl. Jdeme. Ono by to bylo jednoduchý, kdyby ty dementi to prostě nedělali schválně. Dobrý, pohoda. Kámo, oni neumějí vůbec parkovat. Hej, vůbec nejde o parkování. Vidíš, takhle to dopadá, když dáš lidem drogy zadarmo. Dobrý, už tam budem. Pro tebe to bylo složitý, ale já jsem dal na rozdíl. Co tady dělá?
Kámo! Počkej, mám už jeho dva životy. Kudy? Jdeme. No víš, horem, horem. No, dobrý. Spacha, snaží se nás srazit. Hej, tamhle prodávají kachny za 15. No ne, utíkej, jdou po nás, tě zničí naše sklo, to je konkurence. Ne, ten je drápě taky proti nám. Ty jsi to pojebal, Maxi. Dobrý, veď. Scotland forever! Scotland forever! My sousedí mě vystěhujou. To my se uvinem, ale rozbije toho druhýho auto hned za náma. Který stojí na místě, prostě. Jděte od našeho skla, vy špíňáci, ne, Maxi, nech to. Co mají s tím olizováním okem? Pojď, musíme se o tom dostat, dobrý, easy. To olizování okem není tak uspokojivý, jak to vypadá, nechte toho. Proč tady typci driftujou? Dobrý, už tam budem. Jo, ale dovedeš si představit olizovat už takhle, jakoby rozbitý sklo. Oh, počkej, opatrně, jenom tady musíme projít, opatrně, teď už to jenom nepojeb. Easy. Steve Prey neměl žádný problémy s tímhle úkolem. To my taky nebudeme mít, ne? To je úplně easy, bych řekl. Maxi. Proč jsi to udělal? Ty jsi to udělal! Maxi! Co nejrychleji. Maxi! No, když běžím zpátky, tak sakra běžíme zpátky, ne? A počkej, dobrý. Já jsem to úplně teď zachránil, ale úplně extrémně dobře, já jsem strašný frajeři. Já myslím, že budeme muset jít tamhle dovnitř. Myslím, že jsme měli jít zpátky, tam byl vchod, Maxi. I tady ty temné uličky se mi nelíbí, já jsem z ústí, já tohle fakt nemám rád. Neexistuje triky. Já fakt nemám rád tyhle ty temné uličky, Maxi. Takže. Co kdybychom si teď zahráli naše šipky? Pojď. Žádný šipky! Nebo je trochu se do trče, přijde do střed. Easy. Krigi! Easy. Co je, zvládli jsme to nebo ne? Já jsem kás, neboj. Vidíš tu přilbičku, vidíš to oblečení, vidíš tu vestičku. Kámo, já jsem normálně dělal na ropný stanici. No, ropný plošině. Ty helmičky jsem sbíral úplně celou tu dobu. A víš, jak jsem se dostal sem? Povídej, jak jsi se sem dostal, jak jsi tuhle práci já dostal? Já jsem přiletěl. Ty jsi nevím, přiletěl? Ano, nevím proč, ale já jsem škrtl zapalovačem, byl jsem prostě na koncertě, vole. Všude světýlka. A najednou, vum, letím. Já myslím, že se strašně zbádli kohokoliv, kdo nekoukal na moje hodinový video z... Jak se to musíme, to musíme takhle. Still Wakes the Deep. Jdeme. Běžme. Kámo, poprvé, co tam neruplo sklo, to je neuvěřitelný, my jsme strašně dobrý. Teď jsem se ale lekl docela, kvůli tomu, co tam děláš. Pomal. My jsme to zvládli, my jsme fakt dobrý, to je neuvěřitelný, Maxi. A tady jsou všude skla. Můžu proběhnout skrz jedno z nich. O můj bože, tamhle je cíl, tudy. Ty počkej, teď, jdeme. Jo hej. Našel jsem cestu, Maxi. Nice. Aby jsme sem donesli tohle jedno okno, tak jsme jich rozbili 40. Víš, jak bychom se měli pojmenovat příště? Ty budeš Kyle a já budu třeba... Tak já mi vypadlo jméno toho lídače do hajslu. Já si taky nepamatuju, jak se jmenuje Vercleaner ten lídač. To nám budou muset nechat lidi v komentářích. Takže, tohle byla docela pěkná píčovina. Nemohu nic než souhlasit. Za 2 euro dobrý, vracet to nebudu, chci tomu vývojáři udělat radost. Zase tak hrozný to nebylo. Jako za euro dobrý, no za 2 už je to docela přehnaná cena, ale... Jako víš co, podle mě, já v tom vidím ten potenciál. Kdyby upravil pár věcí, tak je to Elden Ring, ale prostě zatím je to jenom píčovina za 2 euro, no. Nevadí. No, já se spíš jakoby myslím, že spolíhal na to, že to budou hrát prostě větší dementi. Jako víc neschopný lidi, než jsem já. Jako chápu, že pro tebe to bylo složitý, ale já jsem dělal na ropní stanici. Tě zajebu. Děkuji, že jste tohle video zkoukli a nezapomeňte napsat do komentářů, jaký je vaše oblíbený číslo od 1 do 10. Mějte se.